chtěl bych začít cvičit gymnastiku. Chtěl bych dělat valentolový. U tělocvičny neměl než myslit. Nebo vyhrá turnaj šokový. A kůčeková rozsávaná kypárky. Svíčková či ústí paštika. Čokoláda, dorty, punkty, škvarky. A tohle to mě už nic neříká. A já sám už tajně cvičím roky. A za chvíli to na mne bude znát. A zatím ovšem mám ještíhle poky. Švédská venda je můj kamarád. Tajně cvičím roky.